Kači, hele, jak bys přesvědčil lidi, aby se dodívali na video o telefonu, který nemá Google služby, je docela drahý a tak se asi ani nikdo moc nekoupí. No tak jim to tam neříkej. No tak to je taky řešení. No tak dobře, no. Tak mám tady perfektní telefon za obvyklou cenu, který rozhodně musíte vidět. Je to totiž naprosto skvělý kousek dílenského zpracování a hardwareu, no a jako každý rok jsem se na ní ohromně těšil. Tak se pojďte mrknout, jaký je Huawei P40 Pro. Jestli si jako já každý rok říkáte, kam až jde design posunout, budete překvapení. Tohle je rozhodně nejkrásnější telefon, který jsem měl možnost v ruce za poslední dobu držet. Všechno je fakt dotažené do maximálního detailu a jen škoda, že v P40 Pro nejsou ty nádherný keramický záda jako u Pro Plus. Místo toho tak dostanete klasickou kombinaci kovu a skla, ovšem připravte se, že v ruce klouže extrémně a kolikrát by se v ní krve nedořezal, když mi P40 málem vyklouzla z ruky. Jestli naše videa sledujete, tak víte, že předloni jsem v průběhu roku zlikvidoval displej asi na 5 telefonech a jednom tabletu a tady bych to tak strašně nerad zopakoval. V každém případě P40 Pro vypadá hodně dobře, jen trpí na klasické neduhy lesklých povrchů. Otisky prstů budete mít za chvíli úplně všude. Ve vyleštěném stavu ovšem působí záda s modulem foťáků prostě impozantně. Jasně, někomu to bude připadat odporný, ale mně se prostě tyhle moduly fotoaparátu jak u iPhoneu, tak u S20, tak právě i tady hrozně líbí. Připadá mi tako zdůraznění vlastnosti, které tyto telefony umí na skvělé úrovni. No a že vyčnívají, stejně to každý asi vyřeší krytem. Opravdu hodně impozantně vypadá 6,6 palců velký OLED display s 90 Hz a rozlišením, které je tak něco mezi Full HD a QHD. 12 horizontálních řádků není zkrátka ani jedno, prostě něco mezi. U displeje si všimnete třech věcí. Kromě zaoblení do boků je teď displej zaoblený i nahoře a dole a má působit dojmem přetejkání přes okraje. Upřímně, je to spíš demonstrace technologie, kam se zase dneska dají posunout displeje, než praktičnost použití. Swipeování ze spoda je sice rozhodně daleko příjemnější, prst klouže daleko přirozenic, ale přece jen bez pouzdra by pát na spodní hranu asi nemusel dopadnout úplně nejlíp. No a to zaoblení v rozích mi to by moc nevyhovuje, protože kolikrát je třeba vpravo dole potvrzovací tlačítko, jakoby ustřížené o ním rohem, no a z pohledu uživatelského komfortu to působí tak hodně nedotaženým dojmem. Druhá věc je absence sluchátka. Pro klasické telefonování se rozvibruje displej a zvuk z hovorů je naprosto v pohodě, ale pro poslech hudby už nefunguje, no a je potřeba využít spodní reproduktor. Ten hraje fakt dobře, ale bohužel jen mono. No a třetí věcí, které si nejde nevšimnout, je tady tenhle ten atletický ovál, skrývající přední kameru a infračervené přisvícení pro bezpečnější, no a noční odemknutí obličem. Já vám ale nevím, lidičky, osobně bych radši pro malý noč, jeden průstřel nebo odemykání bočním tlačítku. No, schválně mi napište do komentářů, co na tenhle ten trojitý průstřel říkáte vy. Mě to vlastně přivádí na myšlenku, že u příští generace S-kových Samsungů by měla údajně být kamerka už pod displejem. No a co se týká čtečky, podle Huawei má být rychlejší, spolehlivější a fungovat na větší ploše. No, subjektivně asi trochu jo, ale spíš mi vadí z ergonomického hlediska i posunutí nezvykle nahoru. Vlastně jsem ještě nic moc neřekl o kvalitě displeje, ale ten je samozřejmě skvělý, s dostatkem jasu a podporou HDR10+, ovšem zase vzhledem k embargu a zákazu spolupráce amerických firm s Huawei, není P40 třeba Netflixem certifikované zařízení, no a tak streamovaný content si u Netflixu v HDR10 prostě nepustíte. No a teď je tu software, který projedu fakt jen okrajově, protože na to jsem natočil samostatné 10-minutové video a link máte tady nahoře. Samozřejmě Google služby tu nejsou a je potřeba se spolehnout pouze na App Gallery, kde sice přibývají aplikace, ale pořád jich je tam oproti Google Play opravdu mizivě. Jako fakt mizivě, já nevím, třeba 5% oproti Google.
No jen hádám, ale tak nějak to asi si myslím bude. Aplikace si můžete přetáhnout pomocí PhoneClone ze svého starého telefonu, ovšem už bez dalších následných aktualizací a tak dále. Alternativou může být nainstalování dalších obchodů jako Amazon nebo APK Pure, ovšem má to i svoje limity. Pokud budete mít to štěstí, že aplikaci do telefonu dostanete, rozhodně nemusíte mít vůbec vyhráno. Nikde totiž není psáno, že aplikace bude fungovat, nebo když funguje, že náhodou zítra po aktualizaci nepřestane. Zatímco na minule testované P40 Lite mi třeba Instagram běžel, na téhleté P40 Pro aplikace i hned po spuštění spadne. Tohle totiž není jen o chybějícím Google Play, ale právě i o frameworku a dalších vrstvách, které vývojáři využívají a kvůli embargu v telefonech Huawei prostě chybí. No a můžete mi 100x do komentářů napsat, že si to tam dohrajete, ale zatím jakékoliv návody, které jste mi poslali a zkoušel jsem je, dopadly tak, že systém hlásí chybu Play Protect a aplikace padají i tak. No a méně zkušení uživatelé, tam prostě nepočítejte, že ty by si vůbec něco dohráli. No a pokud náhodou nějaké řešení přijde, při další aktualizaci systému jste nejspíš zpátky, jak svého času při jailbreakování iPhoneu a dohrávání CD. Limitovaní budete nadále i v platbách. Google Pay samozřejmě funguje, stejně tak jako asistentka Celia. U hardware jasné, že výkonu je tady na rozdávání. Kirin 990 s podporou 5G v kombinaci s 8GB RAM je opravdu výborná a naprosto dostačující kombinace. 256GB úložiště, to je za mě dostatečné, osobně jsem asi nikdy víc nepotřeboval, no a pokud někdo z vás, jo, připravte se už tradičně na vlastní Huawei formát karty zvaný Nano SD. U 5Gčkových telefonů je zvykem, že výrobce přidá na kapacitě baterky. Tady se ovšem meziročně nic nezměnilo a taky výdrž nepatrně slabší než loni, ale je to spíš asi můj subjektivní pocit. Každopádně na 1,5 dne jsem se dostal, ale 2 dny jako u P30 Pro jsem při větším používání prostě nedal. Na druhou stranu k dispozici je 40W drátový a 27W bezdrátový nabíjení, no a drátová nabíječka podporující plnou rychlost je naštěstí v balení. Za 30 minut tak dobijete plus minus asi 80% kapacity. Už P30 Pro fotila hodně dobře a tak je logický, že P40 Pro bude ještě dál. Má za mě naprosto ideální kombinaci foťáků. Hlavní 50-megapixový senzor o velikosti 2,44 mikrometru jednotlivého pixu je zase samozřejmě největším senzorem na trhu a je to znát. Sekunduje mu ještě 40-megapixový šíro a 12-megapixový pětinásobní zoom. TOF senzor ten nechám spát a jdeme na foťáky. Za dne jsou ze všech třech foťáků snímky ideálně vyvážené, jen šíro je tradičně mírně desaturované. Teda, jestli se tomu dá úplně říkat šíro, protože tradičně říkáme šíru, když je objektiv po přepočtu nějakých 12 až 13 mm oproti standardním zhruba 24 mm u hlavního foťáku. Tady je ovšem hlavní foťák 26 mm, no a šíro 18 mm, takže asi poznáte, že se vám do šíra toho nevejde tolik jako třeba u iPhoneu, u P30 Pro nebo S20. Na druhou stranu fakt oceňuji, že tady se jedná o jedno z mála šír, které má v sobě i autofokus. Takových telefonů byste totiž opravdu spočítali téměř na prstech jedné ruky a teď z hlavy mě napadá Mi 20 Pro, Mi 30 Pro a snad Xiaomi Mi 9 a to je konec. No a navíc tady si dali na šíru opravdu záležet. Bez debat se jedná o nejlepší šíro v mobilu, co jsem měl doposud v ruce. Rozhodně není jenom do počtu, jako u drtivé většiny konkurence a dokáže dělat fakt krásné fotky. Jestli jsem byl ale z něčeho vydřenej nejvíc, je to pětinásobný periskopický teleobjektiv. Tohle je opravdu ultra masakr a vlastně nejvíc fotek během testu jsem asi pořídil právě tímhle teleobjektivem a furt jsem chodil a hledal, co bych ještě vyfotil. U večerních fotek samozřejmě Huawei opět exceluje a velký senzor spolu s velkými jednotlivými pixely se ukazuje v plné parádě. Mrkněte třeba na fotku lampy, kde jste schopni vidět opravdu zářící žárovku uvnitř lampy, včetně špinavého ska lampy, a vzadu za ní stále rozpoznáte střechu. To je prostě neskutečný dynamický rozsah. Předesílám ale, že tohle je fotcenu samozřejmě z ruky a na zoomový objektiv a ne na hlavní.
U hlavního foťáku má samozřejmě Huawei tendenci stále scénu přisvětlovat a přiostřovat, ale meziroční posun směrem k reálnější scéně je fakt znát. Samozřejmě, že profesionální fotograf nad tímhle s tím výsledkem ohrne nos, ale drtivé většině lidí se tohle bude nejspíš hodně líbit. Tentokrát nejde nezmínit i přední foťák, i když víte, že já si na selfie foťáky úplně tak nepotrpím, no a selfiečka fotím i tak zadním. Každopádně 32 megapixelový senzor s autofokusem rozhodně stojí za to a pokud bych si tenhle ten telefon nechával jako svůj daily driver, asi bych se možná fotil i tím předním foťákem. Jestli si ovšem musím u foťáku na něco postěžovat, je to dotaženost aplikace a hlavně posuvník zoomu nebo přepínání foťáku je tak děsně titěrně malinký, že přepínat mezi jednotlivými foťáky je asi tak příjemný jako o syna víte kde. U videa došlo konečně také k pokroku. P40 Pro konečně umí natáčet ve 4K při 60 snímcích hlavním i šírem. U zoomu pořád jen 30 fps, ale i tak je pořád tohleto posun. Tak tady vidíte, že Huawei se konečně naučil 4K v 60 snímcích za vteřinu a právě se díváte na tohle video z Prahy, kde vlastně vůbec nikdo není. No a teď ještě jednou vyzkoušíme 4K v 60 fps a při chůzi a vidíte, jakým způsobem funguje stabilizace. Já si myslím, že za mě je to absolutně super, protože vidíte, že aspoň také na displeji se obraz vůbec netřese. Kači, zavaž si to trošku pořádně, ať nedemotivujeme lidi na videu. No a teď se díváte na přední kameru. Ani nevím, v jakém rozlišení, ale prostě se díváte na přední kameru. Víte, že já ty přední kamery nějak prostě jakoby úplně nemusím, ale je tu. Stabilizace vypadá taky v pohodě, takže aspoň takhle na mobilu palec nahoru. Celkově video velký posun kupředu. Na výběr máte z klasických H264 nebo H265 režimu a skrz všechny foťáky vypadá video velmi dobře. K dispozici je spousta režimů, jako zoom zvuku při zoomu foťáku, nebo šílený ultra zpomalený 7680 fps režim. Dobrý gimmick, ale osobně říkám, tohle použijete jen jednou v životě, když to vyzkoušíte. Reálný přínos opravdu žádný a spíš mi to připomíná takové ty instagramové utility, kam uploadujete fotku, prstem potáhnete na vodopádu a ono to tu fotku rozpohybuje. Každopádně za video velká pochvala za meziroční zlepšení, i když z iPhoneu nebo S10 se mi pořád video líbí víc. Možná to chvílema vypadalo, že P40 Pro až moc kritizuju. Ne, nebojte, je to skvělý telefon a nebýt chybějícího Google, všema 10 bych vám řekl, ať si P40 Pro v klidu koupíte. Software je totiž minimálně 50% produktů a majitelé Apple o tom mohou vyprávět. I když telefony Apple z dnešního pohledu nejsou žádné extra moderní a inovativní telefony, pořád je to software, který zákazníky drží přikované k Apple. Zatímco dřív byli lidé ochotni si co zprominout, instalovat si u Xiaomi neoficiální romky a tak dále, pořád to bylo u telefonu za 5000, když podobný telefon konkurence stál jednou tolik. U Huawei za 26 000 už je to ovšem jiná písnička. Byť je telefon skvěle hardwareově vybavený, fotí skvěle a vlastně de facto nemá vůbec žádnou zásadní slabinu. Za problémy se softwarem nákup zkrátka nestojí. Za tyhle peníze už máte S20 Plus, brzo OnePlus 8 Pro, teď to vypadá, že spadnou iPhone 11 Pro, LG V60 a tak dále. Zkrátka nabídka konkurence je dost kvalitní a pestrá na to, abyste museli dobrovolně chodit do problémů. Huawei totiž za způsobené problémy nenabídl vůbec žádnou cenovou kompenzaci a naopak ambiciozně ještě meziročně zdražil. Samozřejmě jsou mezi námi i lidé, kterým se Google příčí a rádi podpoří Huawei v těžkých časech embarga a potom směle do toho. Jen upozorňuji, že i když od Google nic nepoužíváte, nemusí právě vámi oblíbená sada negooglových aplikací právě využívající framework Google fungovat. No a když funguje teď, nikdo vám nezaručí, že při příští aktualizaci ještě bude. Vím, je to strašná škoda, ale je to tak. Kači, jak mám to hotový a nevím, jestli se někdo dodíval, ale jseš tady ještě? Kači? Kači? No, tak už tady nezbyl nikdo, tak to můžu říct klidně třeba nějaký prostý slovo nebo nevhodný slovo. Třeba do p***.